Volí přehrávku. Tady přízemní rána, kterou dobí. A Boček před branku, Renčín, je to branka, Black and... Radega nakpálí, je to branka. Tak to byl takový signál. Teď nabral rychlost. Pícha, bude pálit. Pícha ještě do prázdné pro Renčína. Ježiš, to byl gól. To byla... Paulem a hraje Chodov. A velká šance. Tak Ondrušek teď na druhé straně a je tady první chodovská branka. Dají vlastně ten nátlak a střídají blok. A teďka obrovská šance. Zvoní tyč. A je tady druhý gól Chodova a další snížení. Boček. Boček si to hází do středu. Teďka Renčín dostane se do zakončení, je to branka, je to branka. Tak ta krko... A další Kerblu zákrok, ten nepomohl, protože Maxa se dokázal... Mohlo by to být dozadu ošemetné a taky, že ano. A je tady přečíslení a branka, tak jsem to zakřik. Teďka Chodov přežil ty nejtěžší chvilky přesilové hry a je to branka! Tak ne ty nejtěžší... To řekl Honza Bauman, zatřepetal nožičkama a vypadá tak, je to branka, Burian zvyšuje, tak se na to podívejme, tak jak jsme očekávali. Boček na Renčína a znovu protiútok z velká šance, Marek Friš zvyšuje 7-4 a to... ...to srovnat, Vávra. A je to branka, tak přátelé, dramatizace přichází. Bleky mačkají opravdu jak citron do limonády. A je to branka, 7-6, pojďme se na to podívat, další šťastná trefa.